B výběr. A pochopitelně Schwarzenberger předstihuje v součtu obou kol Larse Bistela a jde na první místo. Dmitrij Vasiljev bude znovu bodovat, tak jako v těch třech předchozích závodech. Připomínám se, že je 14. před Bischofshofenem. Hodně mu to létá k té pravé straně svahu. Podobný směr jsme často vídali i u Francouze Nicolase Desima, divže neopustil tu vymezenou zónu. Tak tam je to dáno tím, že ve vletové fázi má o trošku níže pravé rameno a vlastně ho to stahuje k té pravé straně. Vyrovnaná série obou skoků 128 a 128,5 metrů, také vyrovnané body, znovu 5x18, tak jako v prvním kole, Vasiljev je zatím druhý. Teď rekordman můstku Paula Ausserleitnera, Japonec Daiki Ito, po prvním kole 23. Tohle je Kari Iljentila, finský trenér Japonců, který má ale za manželku Američanku. Iljentila také trénoval ve Spojených státech. I to má poměrně zajímavého koníčka, je to krasopis, nebo chce tady kaligrafie, sám nedokážu posoudit, co to v japonském písmu znamená, ale v každém případě je to atraktivní a nezvyklé hobby. Thomas Morgenstern ještě studuje výsledkovou listinu prvního kola a dívá se, kdy přijde na řadu. Ale má ještě dost času zadní vítr pro 23. po prvním kole Němce Georga Špéta. Ale ten vítr není rychlejší než 1 metr za sekundu. Krásný čistý telemark. Tady ten můstek opravdu, nebo dnešní závod opravdu je díky svým podmínkám jeden z těch nejvyrovnanějších pro všechny skokany a každý před svůj výkon nebo každý předvedený výkon má tu pravou váhu, že není ovlivněn jinými faktory. Špet 129 metrů, jeho výsledky na turnaji jsou závod od závodu horší, začal 7. místem v Oberstdorfu, byl 9. v Garmischi, 13. v Innsbrucku, teď je 2., ale nahoře je ještě 22 závodníků. A prvním z nich synovec Heinze Kocha, tedy trenéra čínské reprezentace Martin Koch. Celkem 3x stál tento závodník nastupních vítězů ve světovém poháru. Byl 8. v Salt Lake City na olympijských hrách. Ale jeho letová fáze nebyla ani v prvním, ani ve druhém kole příliš klidná, že se mu hodně kývali ve vzduchu a rozhodčí to pochopitelně viděli. Právě tento závodník má trošku větší problémy s tím timingem, tak s tím načasováním odrazu na tomto dlouhém stole. Tady je to vidět. Ono to bylo vidět již včera právě v té kvalifikaci. Trenér ukazuje, že mu trošku podjeli nohy, jak se říká skokansky. Koch nebude spokojen. Je průběžně 7. A útočit na něj bude určitě Švýcar Simon Amann z Churfirstenu. Po olympijském úspěchu v Salt Lake City přezdívaný skákající Harry Potter. V civilu totiž nosí právě kulaté obroučky na brýlích. A Amann proletěl vzduchem, mám pocit, až za tu virtuální červenou čáru, to znamená, že by se mohl dostat na průběžné první místo. Schädler rozhodně není nespokojen. Ano, Amann vede o metr dál než v prvním kole, 3x18,5, to jsou známky, které se počítají, takže dostává se před domácího Schwarzenbergera i Němce Špéta. Pořadí po 11 skocích je tedy následující. Vede Simon Amann,
o 2 body a 4 desetiny před Schwarzenbergerem. Jan Matura na předposledním 10. místě a pokud se nestane nic vážného, skončí dnes 30. a připíše si 1 bod do světového poháru. Tradiční komerční přestávka. Vždy po várce 10, v tomto případě 11 skoků. Teď nás čekají závodníci od 11. až po 20. místo. Po tom prvním soutěžním kole jako první přijde na řadu vítěz zkušebního kola Andreas Koffler z Rakouska, ale my si ještě jednou prohlížíme subtilního Simona Amana a jeho klidné a pohodové Včko. Rakušan Koffler zatím nikdy nereprezentoval svou zemi na olympijských hrách nebo světovém šampionátu. No ale režie už si pochopitelně všímá 2 největších hvězd, Jane Ahonen a za ním Jakub Janda. Tentokrát si to startovní pořadí vymění, dříve bude skákat Ahonen a po něm Janda. Ale ještě vyčkejme času. Teď Andreas Koffler. Druhý tady v Bischofshofenu před 3 roky, jako by si zavzpomínal na ten úspěšný rok a určitě bude měnit pořadí na prvním místě. Kofferův let byl opravdu velmi dlouhý. Podle gesta dole jsme mohli vidět, jak se říká, jak je ten skok jednoduchý. 134. Podíváme se na telemark. Byl tam poměrně slušný náznak, což Alexander Pointner z té pozorovací odrazové hrany asi vidět nemůže. O 5 metrů dál než v prvním kole Koffler s velikým náskokem na prvním místě. Stále se lepšící Italo Sebastian Coloredo, 29., 21. a 14. To jsou jeho výsledky z prvních 3 dílů turné. Ale nenechal se zahambit. Zaútočil na Kofflera, i když na první místo to asi stačit nebude. Italové určitě odvezli velký kus práce tady na turné. Určitě budou spokojeni. 133 pro Coloreda. Pravda je, že Italové ještě před 2 lety neznamenali vůbec nic. Uvidíme, zda se něčeho podobného dočkáme od Kanaďanů. Olympijské hry ve Vancouveru jsou v roce 2010, tedy za 4 roky. Zatím na sebe upozorňuje pouze Stefan Reed. Asi i Kanaďané se začnou více věnovat této disciplíně. Coloredo druhý. Vede Koffler, třetí je Aman. Michael Mellinger, 18. po prvním kole, rodák z Německa, který vyměnil před 2 lety občanství za švýcarské. Jeho babička pochází ze země Helvétského kříže. To byl kratší skok, než by Mellinger potřeboval k průběžnému vedení. Švýcaři hledají 4. muže pro soutěž družstev na mistrovství světa v letech. Mají Amana, mají Kytla, mají Mellingera. V kvalifikaci zkoušel Bernie Schädler Guida Lamberta, ještě loni združenáře, ale ten příliš nepřesvědčil. 128,5, Mellinger se usazuje na 3. místě. No a Jakub Janda, žlutý dres vedoucího závodníka světového poháru určitě poznáváte a rozvážný krok rodáka z Čeladné také. Tami Kyuru. Finům se v té druhé polovině turné daří o poznání víc, i když Hautamäki mu Innsbruck příliš nevyšel. Kyuru už vyhrál 1 závod světového poháru, ale byl to jednokolový podnik. Druhé kolo se rušilo kvůli nepřízni počasí, ale i to se počítá. Sehr gut. Aber 3 bzw.
Risto Jussilainen, který začal v Oberstdorfu, nakonec odcestoval po Garmischi, vůbec se mu nevedlo, někdejší světový rekordman v letech na lyžích. Kjuru stejně daleko jako v prvním kole, klasifikujeme ho na třetím místě. Jakub Janda vidí a Honenovi na záda, možná je to výhoda, možná ne. Budou pracovat nervy, roli bude hrát štěstí a také chladná mysl. Henning Stensrud z Norska. Myslím, že z prvního kola bude mít větší radost. Ve tváři vidíme trošku nespokojenosti. Ale určitě jako náhradník, který přišel na to turné, tak se okamžitě zapojil do těch budovaných míst. 128,5. Stensrud čtvrtý. Pořadí tedy na prvních třech místech neměné. Vede Rakušar Kofler, druhý je Ital Colredo a třetí Finn Kjuru. A je tady opět sláva červeno-bílo-červených, tedy Rakušanů Wolfgang Loitzl. Muž, který zahajoval dnešní závod. Z Oberstdorfu si vezl dvě zlaté medaile ze soutěže družstev. Rakušani vyhráli týmovou soutěž jak na středním, tak na velkém můstku. A Loitzl bývá takovou standardní oporou, závodník, který neudělá příliš mnoho chyb, ale také nevybočí směrem nahoru. Poměrně spolehlivý skokan pro tuhle soutěž. Přesně tak. Právě v soutěži družstev jde o to, aby jste měli čtyři závodníky, kteří skočí velice slušné metry a byla jistota, že nikdo neskazí. O 6 metrů méně než v prvním kole, možná, že se vítr trochu otočil, možná, že trochu přiostřil. František Ješ, rádce Jakuba Jandy, říkal, že na tomto můstku umí foukat nepříjemný zadní šikmý vítr. A možná, že právě teď přišla jeho chvíle. Michael Urman z Německa a po něm další Němec Alexander Herr. No, Urman si dělá čáku na průběžné první místo. Zatím je 11. po třech závodech, byl 9. v Oberstdorfu, 7. v Gapa a až 24. v Innsbrucku. To byla veliká německá blamáž. Tak, podle místního hlasatele zřejmě druhý, 132 metrů. ...254 bodů a 4 desetiny. O půl druhého bodu za vedoucím Andreasem Kofflerem. A Peter Rowein si neodpočine, teď bude mávat Alexandru Herovi, který se projevil jako skvělý skokan v trénincích. Vyhrál trénink v Oberstdorfu, trénink v Garmischi i včera trénink v Bischofshofenu. Ale v závodech to není ono. Ale tohle byl povedený skok. Alexander Herr dnes určitě porazí Michaela Urmana a zřejmě půjde na první místo. O jeho problému jsme se bavili už trošku v těch minulých dílech, že to je skokan, který se loňskou sezónu dost těžce a nešťastně zranil při dlouhém skoku v jednom ze seriálů světového poháru a ještě hledá tu formu, což je vidět právě v těch tréninkových a kvalifikačních skocích, kdy umí skočit, protože právě v té kvalifikaci je ta atmosféra trošku jiná, ale teď ukázal, že to přichází a že k tomu hlavnímu, což jsou olympijské hry, bude pravděpodobně připraven. A možná si tímto skokem řekl i o nominaci na mistrovství světa v letech na lyžích, které bude příští víkend v rakouském Kulmu. Herr tedy novým vedoucím závodníkem a Honen si pohledem oka trochu zalaškoval s kamerou.
vypadal trochu uvolněně po té, co si potřásali s Jakubem Jandou rukou po tom prvním kole. Ale k jejich souboji se ještě dostaneme. Ve vzduchu Rakušan Andreas Witthölzl, který zřejmě nebude stačit na vedoucí postavení Němce Hera. Witthölzl, už jsme to říkali v prvním kole, je dvojnásobným vítězem z Bischofshofenu z let 99 a 2000 a také celkovým vítězem turné právě z roku 2000. Tak zkus se moc nevyvedl, bylo vidět dost značné zpoždění odrazu, což stojí metry, skokan poté nemůže odstoupat do té potřebné výšky a tím pádem neodletí od stráně. Witthölzl je zatím sedmý ve světovém poháru. V této sezóně byl dvakrát čtvrtý, ani jednou nestál na stupních vítězů. A teď je druhý za Alexandrem Herem. Jane Haponen, jedenáctý po prvním kole, poslední skokan před kratičkou přestávkou. Tak nepřesvědčil, už jsme říkali, povedla se mu kvalifikace, zazářil i v prvním kole, 11. místo, dobrá výchozí pozice, ale v tom druhém se možná nepopral se zadním větrem. ...129,5 a podle všeho až 6. místo. Tak Alexander Herr před posledními 10 skoky na prvním místě. Na druhé pozici novinářům odpovídal na různé otázky a když se ho ptali, zda je nervózní před dnešním závodem a zda myslí na celkové vítězství, tak každému nabízel své lyže, kombinézu a přilbu, ať si jde skočit místo něj, že on klidně s tím notískem bude dole stát a zapisovat a ptát se po rozkoku. Ale vybral si úděl sportovce. Za několik málo minut budeme vědět víc. Noriaki Kasai z Japonska, mistr světa v letech na lyžích z Harachova, byl desátý po prvním kole a teď stoupá hodně vysoko. Virtuální čára byla trochu netradičně v pohybu, takže nás hodně zmátla. Rakouská režie si trochu zalaškovala s námi i s vámi. Kasai bojuje o tu celkovou první desítku v turné čtyřmůstků. Ale je jasné, Davide, že ve všech případech nebo ve většině případů se skáče ve druhém kole méně. Určitě, já jsem přemýšlel jsem o tom, myslím si, že přece jenom dali nebo snížili nájezd, i když to snížení nebylo možná o moc, ale určitě každá desetina nebo každý kilometr nájezdové rychlosti je znát. Ještě v tom, že teď se vzduch ještě více ochladil, takže ten jakési to zadní proudění vzduchu tam je už natrvalo a určitě o trošičku větší, než v tom prvním kole. Kasa je čtvrtý za 130 metrů ve druhém kole. Rok Benkovič ze Slovenska, zatím 13. na turné. A už jsme říkali, že se lepší závod od závodu. 17., 13. a 10. v Innsbrucku. A dnes by to mohlo být ještě lepší. Kdo ví? Benkovič kroutí hlavou, je nespokojen. Tak s ohledem na tyto výkony musíme přiznat, že skok Alexandra Hera z Německa byl opravdu ve druhém kole výjimečný. Odraz mu vyšel o trošičku výše, než by si sám přál. Potom jste výšky trošičku spadl v konci. Benkovič je až šestý. Tak to nebude s největší pravděpodobností lepší než v Innsbrucku. Ale je to stálý člen té elitní dvacítky. A v průběžném hodnocení turnaje si příliš asi tímto skokem nepohoršil. Matti Hautamäki, ten musí hájit celkové čtvrté místo, protože na něj útočí nebezpečně Takanobu Okabe. Rozdíl mezi Hautamäkim a Okabem byl před dnešním závodem 12 bodů a 2 desetiny. A Okabe utekl v prvním kole Hautamäkimu o 6 bodů.
A Hautamäki nepůjde na první místo, navíc veliké problémy na dojezdu, hodně se mu tam rozjeli lyže. Prý měl na začátku sezóny soukromé problémy, musel řešit určitou rodinnou krizi a tomu rozhodně nepřidalo. Jeho forma na konci roku 2005 byla velmi proměnlivá. 129,5, Hautamäki se bude hodně třást, aby si udržel celkové čtvrté místo na turné, protože Takanobu Okabe z Japonska bude určitě útočit. Teď mají rakouští fanoušci ve hře svůj idol a tím je Thomas Morgenstern, vítěz závodu světového poháru v Liberci v roce 2003. Od té doby se Morgenstern neradoval z vítězství. V Innsbrucku vedl po prvním kole, ale nakonec skončil čtvrtý. Už teď je téměř jasné, že bude v souboji Janda Ahonen hodně záležet na tom, kdo si lépe poradí s těmito nepříznivými podmínkami. Tak já si myslím, tam to bude jenom hra nervů a kdo skočí uvolněnější skok, jelikož závodníci jedou za sebou cirka minutu a půl, možná dvě minuty, takže ty podmínky budou pro oba dva stejné, nikdo jiný si myslím, že je nemůže už dotáhnout v tom celkovém pořadí. Jenom válka nervů a uvolněnosti v tom skoku. Stále vede Alexander Herr, Thomas Morgenstern se posouvá na druhé místo, za ním další dva Rakušani, Witthölzl a Koffler. Jakub Janda si ještě na nečisto zkouší, jak bude vypadat nájezdová fáze, odraz a fáze letová. Šestý po prvním kole a v Innsbrucku předevčírem třetí Björn Einar Rummeren. No a možná tady máme po dlouhé době útok na vedoucí příčku Alexandra Herra. Rummeren je po třech závodech na turné devátý. Před ním jsou v hodnocení Špéth, Koffler a Kittel. Na Špétha by mohl Rummeren vyzrát. Ta ztráta byla pouze 3 body a 3 desetiny a myslím, že téměř na 100% přeskočí Norněmce. 134,5. Po delší přestávce opět skok ke 135. Měli jsme i gesto. Je vidět, že je opravdu spokojený s tímto skokem. A tenhle můstek má Rummeren rád. Vyhrál tady v roce 2003 a teď také vede 5x19. Vzácná bodová schoda od stylových rozhodčích. Nový vedoucí závodník se tady jmenuje Björn Einar Rummeren. Alexander Herr druhý, Morgenstern třetí. Posledních pět mužů nahoře, Takanobu Okabe. Budeme sledovat jeho výkon. Může zaútočit na Mattiho Hautamäkiho a posunout se na čtvrté místo. Japonec ukázal svou sílu, ale na Hautamäkiho to v součtu 8 skoků během 4 závodů možná stačit nebude. Dvanáct bodů a dvě desetiny, takový byl rozdíl mezi Finem a Japoncem před dnešním podnikem. Hautamäki má 252 bodů a 6 desetin. 264 bodů a 6 desetin Hautamäki, jestli dobře počítáme, poráží Okabeho o 2 desetiny bodů. Pouze o 2 desetiny zůstává na čtvrtém místě. Okabe potřeboval ještě 1,5 bod od jednoho z rozhodčích a skočil by na čtvrté místo. Ale možná se mýlíme, je to rychlá matematika. Soustřeďme se na další závodníky. Švýcar Andreas Kittel po třech závodech šestý. Je to daleko. Andreas Kittel z Einsiedelnu půjde na vedoucí pozici, milovník společenského tance a také chytrých knih. Studuje dálkově na vysoké škole a prý se skokanským sportem pouze baví.
Vyhrál v této sezóně dva závody světového poháru, jeden v Lillehammeru a jeden v Harachově. A znovu projevuje své emoce naplno, slyšíme to i z ruchových mikrofonů, Kittel se prostě umí radovat z povedeného skoku. ...277 bodů a 7 desetin. Jeho náskok na první pozici je obrovský. Vygradování celého turné vyšlo organizátorům naprosto skvěle, protože nahoře jsou poslední tři závodníci a jsou to tři nejlepší skokani v průběžném hodnocení turné. A začínáme tím třetím, Roarem Ljøkkesøyem z Norska. Také daleko a myslím, že Kittel se dlouho neohřeje na prvním místě. Bude hodně vyrovnané. Opravdu to finále se podařilo. Ljøkkesøy se v tom výsledkovém pořadí pohybuje v takovém váku, má poměrně daleko k druhému Ahonenovi a na něj ztrácí poměrně dost i čtvrtý Hautamäki, takže má téměř předplacené třetí místo. 138 metrů pro nejlepšího skákajícího Nora v současnosti. Ale Kittel to bere s humorem. Třeba už tuší, že nebude dnes nástupních vítězů, ale i tak se usmívá. Vede Ljøkkesøy nebo ne? Vede! 282 bodů! A vysoké body. A teď to přijde. Jane Ahonen v prvním kole 141. A za ním Jakub Janda. Skočil stejně daleko, ale dostal o bod víc. Vysoká nájezdová rychlost. Ahonen letí opravdu velmi, velmi daleko. Hluboko za červenou virtuální čárou Vasia Bajce směje a gratuluje Tomimu Nikunenovi, protože to byl vele dlouhý let. Sice bez telemarku, byl tam určitě dopad na obě nohy, takže bodové srážky budou, ale ta délka 141,5 a body vysoké. 3x19 se počítá, 293 bodů má Jane Ahonen. Jakub Janda by potřeboval k celkovému vítězství 290 bodů a nějakou tu desetinu. Tak teď to teda vůbec není jednoduché, to je opravdu nádherný skok Ahonena. S tím telemarkem, no, skok do telemarku byl. Takže 19 bodů oprávněná známka. Myslím si, že určitě. Je pravda, že ten telemark nebyl úplně ideální, ale na těchto metrech to určitě není nic jednoduchého. Vyhraje Jane Ahonen turné čtyřmůstků po čtvrté a stane se spoludržitelem rekordu s Jensem Weissflogem, anebo český skok bude mít historicky druhého vítěze tohoto prestižního seriálu. Po Jiřím Raškovi bude to Jakub Janda. Ahonen má teď roli lehčí, čeká na svého soupeře dole. Jakub Janda v nájezdové stopě. No, mám pocit, že dnes Janeho Ahonena asi Janda neporazí. Byl to výborný, bezvadný skok v každém případě. To bude hodně těsné. 139,291. Janda je vítěz turné. Je to bezvadné, výborné, skvělé, fantastické. Jakube, vyhrál si, dokázal s Tomáš to. O jeden bod poráží Janeho Ahonena. Tak to byl opravdu souboj, jak se patří. 291 bodů. Doufám, že jsme se s Davidem Jiroutkem nepřepočítali. O jeden jediný bod. Vasia Bajc přijímá gratulace. Počkejme si ještě na celkovou grafiku. Gratuluje i Roar Ljøkkesøy. A ti, co jsou na blízku. Jakub Janda ještě nevěří. Jakoby vůbec netušil, že vyhrál celé turné čtyřmůstků. Že to dokázal jako druhý Čech po 35 letech. Můžeme říct si z historie, že je to vlastně druhé nejtěsnější vítězství na tu...